Blíží se konec roku a s nimi účetní a datové uzávěrky. A celkově příprava na konec roku v účetnictví. V dnešním podcastu se na toto téma společně s paní Evou Cuperovou a s panem inženýrem Michalem Klusákem z firmy Sluto podíváme. Já vám přeji dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. My vás tady u nás ve Slutu vítáme. A my děkujeme. Pojďme se podívat na ty uzávěrky. Děkujeme za pozvání. Ještě předtím, než uzavřete účetní období, je samozřejmě zapotřebí provést několik kontrol celého účetnictví nebo jednotlivých účtů. Vytisknout podklady nebo nějaké výkazy. Určitě máte spoustu svých osvědčených postupů, které před koncem roku provádíte. Nejprve bychom se ale podívali například na jednoduché operace, s kterými pracujete takřka od prosince, zhruba do doby, než provedete veškeré uzávěrky. To je například účtování faktur na přelomu období. Ano, vlastně už v prosinci je dobré myslet na to, že vlastně budete uzavírat ten daný rok a u fakturace si dát především pozor na časové rozlišení faktur, což vlastně znamená, že faktura je sice vystavená v tom daném roce, ale vlastně přichází do roku dalšího. V pohodě vlastně funguje moc hezky funkce časového rozlišení, kdy vlastně u té faktury zadáte jenom účet pro časové rozlišení. Funguje to jak u vydané, tak i přijaté a i u ostatních závazků, prostě ve všech agendách, kde máte pohledávky a závazky. A vlastně Pohoda vám sama vytvoří na to dané období podle těch parametrů, které vy vlastně zadáte, tak vám vytvoří sama časové rozlišení měsíčně, ročně a podobně. Takže vlastně se už o to nemusíte starat ten další rok. To bychom měli účtování v přelomovém období. Pokud nastane začátek nového roku a evidujete faktury v cizí měně, nebo pokud účtujete na bankovní účet v cizí měně, nebo účtujete na valutovou pokladnu, je zapotřebí ještě před uzavřením účetního období uzávěrku kurzových rozdílů provést. Kdy konkrétně a jak uzávěrku kurzových rozdílů provádíte? Uzávěrku kurzových rozdílů provádíme i hned po natažení prosincové banky, protože vlastně ty cizoměnové pohledávky a závazky nesmí být v následujícím roce uhrazeny. Je důležité si zkontrolovat, že máte v kurzovém lístku definovaný uzávěrkový kurz k 31.12. Letos to vychází na sobotu, takže to bude v pátek 29. A následně vlastně přes funkci v agendě účetnictví uzávěrka kurzových rozdílů vlastně provedete přecenění jednotlivých pohledávek a závazků. Vlastně Pohoda automaticky do interních dokladů provede ty kurzové rozdíly zápisy. Co je zapotřebí u faktur zkontrolovat, než provedete uzávěrku kurzových rozdílů? Musíme zkontrolovat, zdali jsou v cizí měně, dále zdali nejsou uhrazeny a zdali by neměly být uhrazeny v tom předchozím roce. Jestliže máme i uzávěrku kurzových rozdílů provedenou, začínají běžné kontroly například tiskových sestav nebo jednotlivých účtů. Pokud vedete podvojné účetnictví, provádíte kontrolu tiskopisu Rozvaha v plném rozsahu, která se například dokládá k daňovému přiznání. Jaké účty kontrolujete a jaký máte osvědčený postup? Vlastně u nás ve firmě kontrolujeme veškeré rozvahové účty i ty výsledkové. Vlastně nejdříve si provedeme přes účetní deník kontrolní sestavy, zde si zvolíme sestavu, zdali tam nemáme nějaký doklad k zaúčtování. Dále provedeme kontrolu všech zaúčtovaných dokladů, zde musí být, že je vše zaúčtováno v pořádku. Dále provádíme kontrolu zaúčtování bez, kde vlastně můžou být nějaké zálohy a dále třeba předpisy daní, jinak by nic bez a počáteční stavy, jinak by nic bez zaúčtování být nemělo. Dále provádíme kontrolu ručního zaúčtování, kdy vlastně se snažíme co nejvíce používat předkontace a v podstatě eliminovat ruční zaúčtování, protože potom ty následné kontroly vlastně se nedá zkontrolovat ten doklad pouze, když vstoupíte do té záložky toho účtování. Dále provádíme kontroly přes kontrolní sestavy ve vydaných fakturách, přijatých fakturách. Dále i v interních dokladech je také důležité, pokud účtujete mzdy, tak přepsat datum
prosincových mezd na 31.12., aby ty prosincové mzdy nevstoupily do následujícího roku. Takže kontrolujete účty pohledávek, závazků a pak například i zálohových faktur? Ano, zálohové faktury kontrolujeme přes saldo, vlastně přes agendu účetnictví saldo, kde si vyjedeme saldo konto a pomocí filtrů na tom daném rozvahovém účtu vlastně sestavujeme saldo. A pokud není nějaké saldo vyrovnané, pak dohledáváme rozdíly, z jakého důvodu není vlastně to saldo vyrovnané. Jo? Že nám třeba klient zapomněl dodat doklad, nebo v podstatě to plnění na následující rok, nebo se jedná o zálohy na energie, ke kterým je potřeba vytvořit dohadnou položku v tom daném účetním období. To bychom měli kontrolu účtu, když se přesuneme na tiskopisy a výkazy. Před uzavřením roku se generují i jednotlivé tiskopisy a výkazy, které jsme zmínili před chvílí, a to například rozvaha a výkaz zisku a ztráty. V jakém formátu je generujete a co se na takových sestavách zobrazuje? A tyto sestavy generujeme po zaúčtování daně, pokud má ta účetní jednotka v podstatě daňovou povinnost. A generujeme tyto výkazy podle rozsahu stanoveným zákonem, jestli se jedná o mikro, malou nebo velkou účetní jednotku, a nebo výkazy v plném rozsahu, pokud se jedná o auditovanou účetní jednotku. Vlastně na hlavní stránce Pohody zvolíte tiskové sestavy, zde máte výkazy, jsou tam i v cizí jazycích, německy, anglicky a tak dále. Je to vlastně tisková sestava. Tyto sestavy generujeme v PDF formátu a dále se dají generovat v XML formátu, například pro banky nebo pro finanční úřady. Vlastně přes soubor datová komunikace, export výkazů, zde si nadefinujete, jaký formát nebo jakou velikost těch výkazů chcete a vygenerují se do XML. Po veškerých kontrolách je již možné provést samostatnou operaci v programu, a to je účetní uzávěrka. Co je to účetní uzávěrka? Účetní uzávěrka je v podstatě funkce v Pohodě, která vlastně my ji provádíme například někdy na podzim, kdy vlastně Pohoda přeúčtuje ten rozvahové a výsledkové účty na konečný účet rozvažný, aby bylo možné provést datovou uzávěrku a oddělit databáze. Je zapotřebí vytisknout tiskovou sestavu obratová předvaha a proč? Ano, je. Ještě před tou účetní uzávěrkou v podstatě. My využíváme pro inventarizace rozvahových účtů, bychom věděli vlastně, z čeho se sestává ten daný konečný zůstatek toho rozvahového účtu. Většinou ji tiskneme nebo exportujeme do Excelu. Poté už následuje poslední krok a to je datová uzávěrka. To znamená konečné rozdělení období. Jaké body ještě před samotnou datovou uzávěrkou provádíte? Určitě provádíme zálohování, protože nechceme přijít o data našich klientů. A dále vlastně musí být provedena ta účetní uzávěrka v Pohodě a následně lze vlastně provést tu samotnou datovou uzávěrku, která se oddělí ty databáze toho předchozího roku do toho roku nového. Kontrolujete třeba ještě něco po datové uzávěrce, počáteční stavy a podobně? Vždy by měla vlastně probíhat nějaká následná kontrola. Někdy se stává, že v podstatě se chybně oddělí databáze, je to jako takový neduch, ale občas se stane, že se špatně převede nějaký počáteční zůstatek těch účtů, takže je určitě dobré si to oddělení těch databází zkontrolovat. Je možné po uzavření roku ještě nějaké opravy provádět? V podstatě ano, lze ten rok otevřít, ale pouze pokud je to opravdu nezbytné a určitě to nedoporučujeme, aby se prováděly nějaké změny již v uzavřeném období. Většinou se tyto změny účtují na účet 426 v tom novém období, zase to je jiný výsledek hospodaření a následně se podává dodatečné daňové přiznání. Ale již by se do toho uzavřeného roku zasahovat nemělo.
Datovou uzávěrkou je tak celý proces ukončení roku v účetnictví uzavřen. Děkujeme za praktické zkušenosti, jak toto téma řeší velká účetní firma. Přeji vám, aby konec roku u vás probíhal hladce a budu se těšit u dalšího rozhovoru. Na viděnou. My se taky budeme těšit, děkujeme za návštěvu. Nashledanou. Nashledanou.